Palo Machom a pro sympozium, Skalské sympozium v Novém Boru jsme připravili, jeden jsem si připravil koncept sám, to je malba na sklo, protože jsem studoval v Novém Boru a v Kamenském Šenově. Malbu na sklo a ta druhá, ten druhý koncept, to je s mojí kolegyní, fotografkou Janou Hojstričovou, kdy pracujeme s fotkama na tabulové sklo nebo prostory, prostorové objekty. Skalské sympozium v Novém Boru pro mě znamená hodně, protože v roce 82 jsem jako student učiliště sklářského v Novém Boru byl na přednáškách a byl jsem na prezentaci výsledku sympozia. A to bylo hlavní důvod, když jsem viděl, co všechno se ze sklem dá dělat, a je nejenom to řemeslné, ale i to filozofické nebo to výtvarné, tak vlastně to byl důvod, proč jsem vlastně pokračoval v Kamenském Šenově a proč jsem išel na vysokou školu potom. Když netvořím na sympozium, tak tvořím, protože mám rozpracovaných několik projektů. Výstavy, které dělám, to jsou samostatné projekty, nejsou to jakoby z ateliéru díla, které vystavím a udělám nějakou kompozici, ale vždycky to dělám na nějakou filozofii, protože ten projekt každý je zaměřený na něco jiného.